Žaký, kamaráde, dej mi cigaretu, dej mi cigárko, dej mi cigárko. Pojď, já ti pomůžu takhle. Tak. Žaký, vyndej mi cigárko, dej mi cigárko. Děkuju, děkuju. Ještě jiným vyndej cigárko. Vyndej mi cigárko. No vyndej mi ho cigárko. No děkuju, děkuju. Ještě mi vyndej cigárko. Žaký. No tu krabičku nech. Žaký, cigárko mi vyndej. Děkuju, děkuju. Ještě mi vyndej cigárko. Děkuju. Ještě mi vyndáš cigárko. No tam ne, musíš z druhé strany, hele, tady odtaď. Podej mi ho. No ty jsi šikovnej. Dej mi to, ty kouřit nebudeš. Vytáhni si svoje. Tak, tohle je tvoje. Pojď. Jaký? Vytáhni si cigárko. Vytáhni si cigárko. No. A to je tvoje. Tak, a zakuř si. No jo. No do ruky si ho vem, no jo. No to víš, že Žaký, nech toho. Ty lumpáku. Vem si radši voříček. Vem si voříšek. Jdem, vem. Je dobrý voříšek? No jo. Je dobrý oříšek? Lepší je cigárko, veď? Cigárko. To víš, jo. Ty se tady zhulíš. Naval ho, ty lumpe. Naval ho. Ty. Žako. Teď. No, co mi ho bereš? Co mi ho bereš? Žádný kouření nebude. Naval. Dej mi ho. Tak. Šikulka.